dnešním dnem začínáme z labirintu duše. Dnešním dnem začínáme z labirintu duše vysílání z kouzelné krabice. Takže tady připomínám kouzelná krabice. Číslo 2. V pytličku číslo 2 jsou, přátelé, myšlenky. Začínáme myšlenkama. Včera jsme začínali hopono, hoponopono, dneska myšlenkama. Když tak mi řekněte, jestli mě slyšíte, jestli je všecko v pořádku. Každopádně s tímto balíčkem budeme opět pracovat celý rok, pochopitelně, že těch myšlenek, které vlastně mají povzbudit a pohladit, bude pochopitelně více. Tento pytlíček s tématem změny myšlenky máme v datumu v našem od Xenie od 15.1. do 31.1. A tady budeme naplno vlastně rozebírat své takové vlastní nejčastější názory, strachy, obavy. Já načrtnu třeba pár metod, třeba miluju metodu EFT. V pytlíčku 1 těch prvních 14 dní budeme probírat všechny možné hoponopono. Ano, dostali jste vlastně tady tenhle ten náhrdelník. Můžeme vzpomenout třeba metodu růž, můžeme vzpomenout všechno možné, tak, abyste se v tom našli, protože je potřeba, abyste něco začali prostě jako dělat a nejenom vlastně jako keci, protože myšlenka má hází člověk každý den, i bez myšlenek je, i bezmyšlenkovitě hází. Určitě někteří jste měli v pytlíčku vlastně v té krabici ty myšlenky rozházené, protože já jsem je nechtěla svazovat, protože myšlenky mají být svobodné, nemají být dogmatické, svázané, jo, prostě má tam být všude svoboda mysli. Já se podívám, jak to tady máme se zvukem, že včera mi Ava Brožová právě z příznaků, dobré ráno, Ksen, slyším, děkuji moc, z příznaků transformace právě poradila, jak vylepšit zvuk jako tady s těmi mikrofonky, takže, protože mě jakože špatně slyšela, nebo co, takže jsem takhle trošku nervóznější, jestli je všechno v pořádku, takže jsem ráda, že mě slyšíte. Čili dneska v čísle 2 máme myšlenky a budeme si tady pracovat na tom, co máme vlastně v hlavě. Budeme se spolu učit různé věty. Vy máte i na té krabici moji takovou básničku vysokovibrační, o které už jste začali některé z vás říkat, že to je modlitba. Ani o tom zatím nevíte, protože vlastně spolu ještě ve skupince, která je určená k labirintu duše, nekomunikujeme, ale už jste mi psali, že si tu básničku, já jsem to nazvala básničku, vy jste to nazvali modlitbou, že vám to dělá velice dobře, že je silná, že se s ní cítíte lépe a že se ji učíte nazpaměť, což jsem tak trochu doufala, že budete chtít se tu básničku naučit nazpaměť, protože opravdu je to taková jako mantra nebo prostě něco, co by vám mělo pomoct v tom, když se cítíte blbě, že tu, nebo máte pocit, že situaci nezvládáte dobře, tak prostě vám dodá ve vás to něco, pocit, že všechno zvládnete, protože ono je dobrý, že my máme kouzelnou krabici a různé věci, ale když ztratíme nějaký svůj talisman nebo něco, tak je pak člověk v prdeli, jo, protože vlastně má ten svůj talisman, který ho chrání, jo, a naraz ho ztratí a co, jako to jako umře nebo jako co. Takže tam je dobré právě mít ze začátku, to je od těch prvních čaker, je dobré ze začátku mít něco v ruce. My se rodíme jako lidé a my to hmotno potřebujeme. Tak jak jsem říkala včera, od toho 1.1. je ten kozorog a to je prostě to hmotno. My potřebujeme někde bydlet, my potřebujeme peníze na nájmy v této chvíli, ano, a tak dále. Takže je potřeba začít právě už
od toho něčeho hmotného a právě myšlenky nejsou hmotné. Já tady něco vykládám, vy to slyšíte, ale vidíte to tady napsané někde, jo? Je to energie, přátelé. A o tomto my se budeme bavit právě od toho 15.1. do toho 31.1. Budu vám doporučovat nějaké knihy, už tady mám hromádku, kterou doporučím i vám, kteří nejste v kurzu online Labirint duše, protože já mám ráda, když inspiruju všechny lidi, nejenom ty, co ke mně chodí nebo si něco zakoupí. Schválně jsem dala za sebe moji knihovnu, protože já tady mám vlastně celou místnost knih, ale takových, které se mnou souzní. Ne, že si je přečtu a jsem úplně v prdeli, ale prostě si přečtu třeba jenom jednu větu a už běhám po baráku, už celá šťastná, jo, prostě úplně ohnivá čára za mnou, jak jsem šťastná, že vlastně mě to mělo napadnout, to, co jsem si přečetla, je přece tak jasný. Takže, protože toto budeme probírat v lednu, kdy ještě stejně zima, ven se nějak moc nebude chodit, i když teda budu dávat určité úkoly, které budou spojené samozřejmě s lesem, s přírodou a tak dále, ale bude to všechno takové volné a bude to všechno fakt takový, abyste z toho měli pocit wow. Budeme se společně učit určité věty, které třeba použijeme s manipulátorem. Jak jsem nastínila v tom prvním vysílání, tak toto je téma, které řeším neustále a které mě posunulo s mými klienty, takže když já jsem se snažila najít nějaké řešení pro ně, tak to samozřejmě pomáhá i mně. To znamená, že ten kurz Labirint duše by měl posunout nejenom vás, ale i mě, přátelé. Vždycky to tak je. Vždycky je to vzájemné. Ano, takže já vám za to obrovsky děkuji, že jste do toho šli se mnou, protože vlastně my budeme probírat v určité skupince, slyším, ale blbě signál občas vypadne. Slyším, to s tím nic nenadělám v lese a to už jsme s tím hodně, hodně popracovali. Takže já budu tady doporučovat různé knihy. Tady už vidíte Síla 8 a tu jsem dala schválně nahoru. Mám toho tady víc. Tu jsem dala schválně nahoru, protože vlastně tato kniha Síla 8 je úžasná v tom, že ve chvíli, kdy nás je víc jak 8, tak se dějou zázraky. Já vím, že když někdo onemocní nebo má nějaký problém, tak je do něho celý život vtloukáno, ať už rodinou nebo společností, že to není možné. A pokud něco měl nějaký záblesk něčeho, všimněte si záblesk něčeho a jako pocítil, že by to možné bylo, tak se samozřejmě hned najde někdo, kdo mu řekne, že to je blbost. No a já bych sem právě chtěla v tomto kurzu Labirint duše vám ukázat, že to, co si myslíte, není blbost, zvlášť když je to teda krásné. Jako samozřejmě, když budete chtít zabít celý svět, tak je to asi blbost. Jo? Ale když budete prostě chtít udělat něco, kde ucítíte radost, jako pravda, možná někdo ucítí radost, když bude chtít zabít celý svět, já to občas cítím také, pravda, ano, takže dobře, dám asi nějaký jiný příklad, ale asi mi rozumíte, jo? A prostě když nás je víc, tak se to násobí. A o tom je třeba celá tato kniha, jak se dají dělat zázraky na dálku. Protože nejdříve je myšlenka a potom teprve je něco v hmotném světě. Takže je potřeba dávat si bacha na ty myšlenky. Takže určitě doporučuji knížku Síla 8. Je to pak v Labirintu duše. Tady těch knih mám opravdu hodně, takže my to budeme dopodrobna probírat. Co bych chtěla ještě. Dobré ránko, ano. Takže všichni teda slyšíte, výborně. Které další knihy skutečně, prostě já nerada říkám slovo musíte, protože to je jakože nátlak. Ale moc, moc vás ty knihy i vaše děti povzbudí. Je kniha Sára. Je víc dílů. Je víc dílů. Jsou tři díly. Je kniha první, kniha druhá, kniha třetí. Nenechte se mýlit, že je to pro děti, protože povzbudí
a dá tam, je tam o smrti. Já mám za sebou klinickou smrt, takže já se nehroutím ze smrti, já mám smrt jako krásný duchovní svět, mám jako krásný. Jediného, čeho se, nebo na, u čeho by se měl mít člověk na pozoru, je člověk druhý. Ano, lidé sami si dělají navzájem velké lekce. A tam je potřeba prostě jenom umět si s těmi lekcemi, s těmi lidmi poradit. A to je všechno. A to vyžaduje vnitřní sílu. Tyto knihy vám určitě tu vnitřní sílu dají. V kurzu máme i lidi, kteří mají třeba 3 děti. Takže přečítejte dětem. Neskutečně vás ty knihy povzbudí. Jsou opravdu krásné a úžasné a myslím si, že budete létat štěstím. Ale hlavně jsou tam moudré myšlenky, což je vlastně od 15.1. balíček číslo 2. A ty moudré myšlenky jsou moudré v tom, že vám dodají radost, štěstí, že budete prostě vědět, že všechno zvládnete, že na to nejste sami. A určitě v labirintu duše na tom nebudete sami, protože je nás tam víc. A já si myslím, že se do toho kurzu labirint duše určitě nepřihlásí nějaký člověk, který by nám tam chtěl dělat zle, protože by ho okamžitě stejně vyhodila, vrátila mu peníze a ať si prostě škodí někde jinde. Takže si myslím, že v tom online kurzu Labirint duše budete mít velký intimní prostor ke sdílení. Další knížku, tu jsem jednou koupila mým skalním klientům, kupovala jsem jich asi 40, ještě když jsem začínala. Je takzvaná knížka Popy. Ano, ta knížka Popy je taky spojená se smrtí, protože vlčí mák je spojený se smrtí. Budeme brát potom tak květen, ano, v květnu. Tak určitě doporučuji i knížku Popy. Já teda nevím, jestli některé ty knihy, které vám já budu doporučovat, budou k dostání, protože už je mám opravdu hodně dlouho, některé od 90. let. Nicméně určitě existují antikvariáty. Pokud byste je nemohli sehnat, tak se do toho pustím nějakým způsobem já, seženu a pošlu poštou třeba. Jo, já fakt nevím, jestli jsou nebo nejsou, protože já je mám. Je to můj poklad. Když jsme se stěhovali v roce 2020 v covidu, tak jsem měla 1,2 tuny krabic knih. Sáru hltáme s vnučkami. Výborně. Výborně. Jo, fakt, to je prostě opravdu nádherná, nádherná knížka, nádherné 3 díly, velice vás povzbudí. Takže další knihu, ano, Život samá pohroma. Protože spoustu klientů se skutečně tváří, jak kdyby už měli za sekundu zemřít. A přitom třeba je to jenom to, že, já nevím, nesehnali máslo za 20 korun, ale je za 90, jo, což samozřejmě je, jaké je, s tím nic nenaděláme, nicméně pokud my se nějakým způsobem dáme dohromady, tak si na to máslo prostě vyděláme, i když bude stát třeba 200 korun, ano, nicméně to jsem teďka jenom tak trochu jako odlehčila, ano, protože co si budem vykládat, dneska mám máslo na hlavě třeba i já, znáte. Jo? Takže určitě doporučuji knížku Život samá pohroma. Potom to znáte, Biologie víry a ten Lipton je dost dobrý, od něho si kupte taky knihy, dost, on jich napsal víc, je fakt jako pěkná Biologie víry, je to myslím lékař, ano. Ano, bývalý profesor lékařské fakulty, takže to není žádný ňouma, i když to, že je to lékař, ještě neznamená, že to není ňouma, ale tenhle ten má ty myšlenky a v hlavě pytliček číslo 2 má pěkně uspořádané a je napojený prostě na nějaké to vyšší já, nejenom na to nižší já. Další knížku, kterou vám chci doporučit, je Vy jste placebo. Tuto doporučuji všem z toho důvodu, protože když pracuji s klienty, já miluji homeopatii. Homeopatie je pro mě prostě úžasná metoda, která je pro mě nejhlubší. Každopádně ale respektuji lidi, pro který homeopatie je debilovina. Jo, pořádku. Tak se aspoň kupte tuhle knihu,
protože kniha Vy jste placebo od Dispenzy, od něho mám mimochodem všechny knihy. Ano, zbavte se zvyku být sami sebou, jo, prostě mám tam toho víc, nicméně nechci mít vysílání na hodinu, chci vás jenom nainspirovat, dál to pak budeme celý rok probírat v Labirintu duše, tak každopádně prostě vy jste placebo, abyste věděli, že když vám někdo řekne, že to nefunguje, protože to je placebo, tak ho plácněte přes čuňu a kašlete na něj, protože pokud vidíte nějaký výsledek, znamená to, že to zafungovalo. A protože celý život do nás jsou dány určité programy, které nám mají říct, že to tak není pravda, tak ono se nám to stane, ten zázrak, ale přesně my ho vyhodíme, my řekneme, Ježíš, to ne, no, to, já jsem blázen. Jo? Takže přátelé, já klidně budu blázen, ale pokud se mi stane nějaký zázrak, tak já ho přijímám a chci tisíc dalších takových zázraků, jsem tomu otevřená, kašlu na to, jestli mi někdo řekne, jestli to jde nebo to nejde, protože právě jsem vlastně zjistila, že to jde. Další cirkadiádní kód. S tím mám, s touto knížkou mám trošku problém, ale lidi ji milujou. Asi potřebují nějaký prostě řád a pořádek a jsou z té prostě knihy nadšení. Já se přiznám, že já tu knihu nemusím. Toto zrovna není kniha, která mě nějak oslovila, protože já nepotřebuju mít nařízené hodiny, kdy potřebuju jíst, nepotřebuju prostě jít, jo, jako já si myslím, že to potřebují možná malé děti, já už jsem dospěla, nevím, jo, trošku mám s touto knížkou problém. Už mě to tu zmizlo. Vidíte mě? Mě to tu všechno zmizlo, pane bože, doufám, že dneska nesněží venku nebo něco v lese. Dobrý, vidím se, už se vidím. Jo, takže prostě cirkadiádní kód, lidi jsou z ní nadšení, jo, že máte jako využít svůj přirozený rytmus. Zkuste. Potom určitě knížky Andělé nám dávají odpovědi na otázky smyslu života. Je to moc pěkná knížka, ano. Myslím si, že by vás mohla nějakým způsobem povzbudit. Pak tady mám, no to si nechám naposledy. Pak tady mám další, třeba knížka Začít znovu. Jo, tu nevím, jestli ještě je. Je to psychologická a duchovní cesta po neúspěchu. Ano, taková nakopávačka. Tu velice ráda prostě doporučuju lidem, protože tam jsou velice krásné, moudré myšlenky a vleze se i do kabelky. Já mám většinou baťoch, který je něco mezi 4 plus KK, ano. A tam mám právě ty knížky, protože v některých těch knihách ty nemusíte číst od začátku do konce, ale prostě si otevřete a čtete si. Ano, takže a tato je malinká, kdo má nějakou peradu, nějakou malinkatou, tak tam by se taky mohla ta knížečka vejít, řekla bych, ano. Takže doporučuju tuto knížečku začít znovu. Potom Moc a síla, moc versus síla. Mám od tohoto vlastně Hawkinse i článek, kde je úroveň vědomí. Je to moc hezká tabulka. Mám od něho všechny knihy, nicméně tato kniha, ona už vyšla v novém, toto je stará knížka, toto je staré vydání. Vy už ji budete mít asi v novém vydání. Tam, ta vím, že vyšla, protože tu doporučuji klientům, klienti si ji kupují, jsou nadšení. Pak má víc těch knih, ty jako jsou dobrý, a tady tahle ta mě zaujala nejvíc. A hlavně tam takzvaná úroveň vědomí, kdy vlastně vy zjistíte, když máte hněv, na jaké úrovni jste a jak se dostat výš a tak dále. Pro mě hněv je úžasný, protože když se člověk dobře nasere, tak zvedne tu prdel, což je první čakra, ano, z které jdou také exkrementy. A vlastně všechno je to prostě propojené. A prostě zvedne tu prdelu a jde něco dělat a to je potom ten úspěch třeba, jo? Protože když budeme jenom sedět a vzdychat, tak se nic nestane. A hněv právě, když člověk pláče, tak to je spíš duše. To se spíš podporuje duše, než teda, aby člověk nějak konal. To je vnitřní záležitost. Také je v pořádku. A když potom člověk dostane hněv a umí s ním pracovat, to je šamanská, mimochodem emoce, a ta může vystřelit až prostě do vesmíru a právě člověk potom může něco provést, udělat a může teda provést i něco
třeba destruktivního, ale i konstruktivního. Záleží na tom, jak to má zvládnuté ten vztek. A právě spoustu lidí ten hněv a vztek potlačuje, pak vybuchne jako papiňák. A co se stane, když vybuchne papiňák, že? No. Takže tuto knihu prostě doporučuji, ano. Tady jsou i krásné jako různé rady, různé prostě doplnění třeba něčeho, co by vám mohlo docvaknout. Pak tady má moje tělo coaching, jakože třeba někdo při hubnutí, jo, nebo prostě nějak bude chtít, tak může použít, může si zapisovat třeba deníček. To se mi taky líbilo. Koupila jsem to kdysi mé dceři. Kniha je prázdná, já ji nepoužívám, možná ji dám někomu dárkem. Uvidíme. Ale klienti jsou z této knihy nadšení. Jeden čas byla i v takzvaných levných knihách. Doporučuji chodit do levných knih, tam mají nádherné prostě co normální lidi třeba odmítnou a nekupujou, tak to dají do levných knih a pak tam přijde Ksenie a vy a skoupí to úplně šťastná, že vlastně ušetřila peníze. Tak, máme tady tělo sčítá rány. To jsem si nechala naposled. To je moje nejoblíbenější. Je to o traumatech. To už myslím minulý rok to vyšlo. Potrhuju si v ní, dávám si všelijaké záložky. Ano, je to vlastně o tom, jak trauma dopadá na naši mysl a zdraví a jak to prostě vyléčit. Je to nádherná kniha. Opravdu doporučuji Sáru, si kupte 3 díly. Popy, tělo sčítá rány. Dobře, no dobře, tak víte co, kupte si všechny. Jo, já nebudu říkat, kterou. Prostě všechny, jak vidíte, sedím tady na těch knihách, to je prostě moje, jo. Jenomže tam je právě perfektní to, že ty myšlenky, které my získáme třeba z těch knih nebo od někud, od někoho, by měly být povzbuzující a oni nás potom nastartují do té krásy, protože pak na těch myšlenkách záleží. Ty myšlenky nám propojují ty synapsy v tom mozku a my potom podle toho konáme a pak podle toho vypadá náš život. Myšlenky nás dovedou tam, kde jsme dneska. Já osobně jsem dala teda 12 základních myšlenek, pro mě teda nějakých takových, jako samozřejmě, že celý ten kurz bude o tom. Dobré ráno, podobný batoh mám i já. Kodů, co dům dal? Aha, interně ho doma nazývají, co dům dal. Co kdyby, že? Ano, tělo sčítá rány se minulý týden dočetla. Vidíte, perfektní. Tak mám opravdu radost, jak krásně jste vedení, protože tam potom člověk pochopí ty druhé lidi, přestanou být ti druhé lidi, kteří nám lezou na nervy, ti hajzlové. O to tady jde, protože většina lidí koná zlé činy, v uvozovkách zlé, jenom proto, že jsou třeba nešťastní. Já se taky vzteknu jenom proto, že prostě jsem bezmocná. Nejčastěji se vzteknu tady s tím onlinem, jo, kamery, jo, blbůstky, piču čvírky, já prostě tomu nerozumím a ono to nefunguje a já prostě ječím, nadávám, řvu na celý barák, jo, abych potom zjistila, že stačilo zapnout jenom čudlík, nebo si to přidat sem, nebo to přepnout, jo. Toto patří mimochodem k EFT, ano, k metodě EFT. Vyťukávání, ano. Vy, když ukazujete druhému, že je někdo blbec, tak vlastně vyťukáváte sami sebe, třetí oko, nadhled. Takže myšlenky jsou hodně důležité, proto jsem je dala do druhého pytlíčku, protože v myšlenkách to je vítr, myšlenky patří větru, teď nemám na mysli prdíky, i když jsem četla takovou hezkou myšlenku, že když zarazíme prdy, tak pak to je jaksi znát na našich myšlenkách, tak já si myslím, že to je docela moudro, které by jsem zde mohla také sdělit, které vás také obohatí. Takže druhý pytlíček od 15.1. v labirintu duše, myšlenky, ale bude to asi celoživotní, bude to zřejmě teda celoroční opět. Je důležité ty myšlenky dát do nějakých těch činů, ano, protože právě díky myšlenka má spoustu lidí takzvané bludiště. A my máme kurz Labirint duše. Labirint a bludiště si spoustu lidí plete,
protože to je takové, jako že v tom labirintu člověk taky bloudí, ale jsem našla ve slovníku cizích slov, přátelé, takové krásné vysvětlení mezi rozdílem bludiště a labirint, že vlastně bludiště má slepé uličky, ano, a nějaké alternativní cesty, které člověk má najít. Oproti tomu vlastně labirint je jednoznačná cesta od nějakého okraje do nějakého středu bez slepých uliček. Jo? Jako příklad takového nějakého nejjednoduššího labirintu se uvádí třeba spirála. Ano? Třeba knížka Labirint, tu jsem si tady nepřipravila, od Uwe Wolfa. A to jsem právě schválně vzala Uwe Wolf, Labirint proměny se to myslím jmenuje, ta kniha. Tak Wolf je vlastně v překladu vlk a jak jsme si říkali včera v tom vysílání, tak leden byl dříve měsícem vlka, ano, pro naše předky. A tadyhle nějaký Uwe Wolf napsal úžasnou knihu o labirintu, a vlastně popsal tam ty labirinty, že jsou symbolem proměny té naší lidské cesty, ano, kde vlastně by na tom začátku mělo být povzbuzení. Jako důvěřuj si, nalezneš tu cestu, jdeš správně, všechno je v pořádku. Ano, obraz labirintu se podle něj, já teď cituju toho Wolfa, ano, Uwe se píše s dvojitém V. Tak, není to prosím vás UV jako sluníčko. Ano, to v lednu není, takže si pořídíte UV Wolfa Labirint proměny knihu a je to, že? Hned budete mít UV sluníčko. No, takže, kde jsem. Vlastně ten labirint je začátek té cesty, je stvárněný třeba v různých chrámech, parcích, je to prastarý symbol, labirint, ano, s ním je možné setkat se právě ve všech těch kulturách. Takže labirint duše je v myšlenkách. Já vám prozradím první, moji nejoblíbenější myšlenku, kterou jsem dala tady do tohoto kurzu, ano, že neexistuje žádná nutnost vědět, kam jdeš. Neexistuje žádná nutnost vědět, proč jdeš. Ano, všechno, co je nutno vědět, je, že jdeš radostně, protože když jdeš radostně, nemůžeš jít špatně. Tuto myšlenku znají už moje malé děti, už od dětství, protože to je prostě Ošák, Osho se to píše, to jeho knihy jsou taky super, byl to takový rebel. A s mnoha jeho myšlenkami se ztotožňují také, tak jsem tuto myšlenku vtiskla i mým dětem, když byly malé, dneska už jsou dospělé. Je to jejich nejoblíbenější myšlenka, protože v ní je všechno. Kdybyste neměli žádnou knihu, kdybyste neměli ani kurz Labirint duše, ani kouzlo, prostě nic, kdybyste prostě byli jenom vy sami a tuto myšlenku si zapamatovali, že mám jít radostně, tak máte šťastný život. Protože potkáte, tam se mi, jsem četla nějaký ten komentář, že má nějakého despotického, manipulátorského šéfa, který bere jí duši. Duši nám nikdo nemůže dát. My ji můžeme někomu darovat, tu svoji duši, ale spíš pomyslně, my o ní nikdy nepřijdeme. Ta naše duše prostě je naše, akorát nám ukazuje, že jí to bolí. A pokud mě to bolí, tak jediný bez nějakých keců a kurzů a já nevím čeho všeho, tak jediný, co udělám, je, že toho šéfa prostě pošlu do prdele, ano, seberu se, dám výpověď nebo prostě nějakým způsobem odejdu, ano, a dám se dohromady. Protože pokud se nedám dohromady, tak si najdu další práci nebo partnera, to platí prostě, toto jsou vesmírné zákony. A znova mě to potká. Takže já to musím dát vevnitř. Jo? Ten šéf je pouze vlastně takový jako zrcadlo. On tam hrábl do něčeho, do nějakých našich traumat. Ano. A už mockrát se mi stalo, že jsem se s nějakým takovým debílkem, ano, že jsem se ho snažila pochopit. A samozřejmě já pro něj jsem taky debil. Jo? To není jako, že já jsem úžasná, nejskvělejší. To můžu být zrovna pro vás, ale pro některé, oh, je, jo, pro některé jsem debil prvního kalibru.
Ano, ale to neznamená o tom, že já jsem skutečně debil. To znamená o tom, že já jim tam něco jenom zrcadlím, že jsem tam do něčeho rýpla, co oni nemají vyléčené a prostě si to o mně myslí a nepracují na sobě. To je všechno. Jo. A já klidně budu takovým debilem pro více lidí, pokud je nějakým způsobem potom osvítí něco a oni to pochopí, že to je v nich nějaký jejich názor, nějaké jejich přesvědčení, nějaké jejich trauma, že to tělo sčítá rány. Ano. A že vlastně já jsem úžasná. A když na to přijdou, tak jsou to potom ti nejlepší přátelé. Takže přátelé, myšlenky, ano, pokud v balíčku byly rozházené, dejte si je dohromady. Může to znamenat, že je člověk rozprsklý. Ano, může to znamenat cokoliv, ale každopádně myšlenky, kdyby byly svázané, to není ono, to nemůže být. Jo, proto myšlenky byly svobodně v té kouzelné krabici, ano, takhle daný. A někomu se rozprskly, někomu ne. To už jsem nechala prostě na osudu. Tak já vám přeji krásný den a těším se zase příště.